Tak už je to tady, budeme se brát. Potkala jsi mě na schodech, prej nosa, tak má nahoru. To ještě neznala z mě pořádně, teď jiného si názoru. Z kraje našeho chodzení to připadali jsme si blažení. Vás čistá jasná, občas se i objevila aféra na rozsouzení. Kdo neutíkal jako Usain Bolt, ten nestíhal ti natratit. Jak už byl nějaký ten Bolt, těžko se pak tebe dopátrat. To, co podařilo se nám nejvíc, bude to asi nejhorší investice. Je to malé, furt to říká, ne? Dudel Imrver v puse a běhá to velice. Jo, naše malá láska, co spojila nás poutem silnějším. Milovat vás budu oba. Oba mě děláte šťastnější. Co vám tak do manželství přát? Vlastně všechno máte. Máte totiž jeden druhého. A co se tak většinou přije? Do roka kudrnáče? A to už jste si také splnili. Tak nějakou radu. No tady každá rada drahá. Přece jen, muži jsou z Marsu a ženy z Venuše. Je tak trochu zázrak, když tato odlišná stvoření, muž a žena, dokáží spolu žít. Láska je zkrátka jedinečný cit a je neuvěřitelné štěstí jí mít. Tak vám asi jen můžu říct, že jaké si to uděláte, takové to budete mít a pak se i zázraky mohou dít.